Zdravíčko, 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 pokračujeme tam, kde se skončili. A je to u vesnice Ambín. A jak vidíte, úkol, máme přijet 6 kusů dobytka. Ještě mi to zbývá. A tak se vydám pro zbytek. Zkusíme, samozřejmě, tady, já už si nepamatuju rolon, co jsem myslím, že byl. Tak, tady jsem byl, tady v té vesnici, zkusíme Nomar. Pokud tady dostanu aspoň jeden kus dobytka, tak by to bylo absolutně vynikající a uvidíme, jaký budu mít štěstí. Výtečně, 2 kusy dobytka. Hnát stádo dál. Hnát stádo dál, hnát stádo dál. Jedem, jedem, kravko. Takže my doneseme kambínu, tam si zlepšíme vztah. Doufám, že příští úkol po mně nebudou chtít zase dovíst krávy. Jaká ta vesnička. Já jsem samozřejmě ochotnej splnit ty úkoly těm vesničanům, pokud to nebude doníst dobytek. Král Ragnar ti poslal zprávu, chce, aby si s tím připojil chystané vojsko, takže máš sebou vzít 29 vojenských jednotek a pokud jich nemáš dost, aby zbýt... Ano, skvělý, na to jsem se opravdu těšil, až pojedeme na tažení. Na to jsem... Nemám rád tažení. Nejradši bych se na ně vykašlal. Tak pojď do bytku. No, zbytek tady nechám pobíhat. Jak se nám zlepšil vztah? Plus 4. Hned můžu 4 dobrovolníky. Podíváme se na návsi, jestli tady nebude další úkol. Přátelský Ambín. Potřebujeme zlepšit vztahy co nejvíce, aby jsme mohli verbovat rolníku co nejvíce. Tak vectický starošino. Všichni nesmírně kvůli skupině berou na mídlo, dobíte muži vesnice se zlobí, že nemůžeme obranit, ale jsme jenom prostí farmáři, kdyby nám ale někdo trochu pomohl. Myslím, že bychom mohli být víc než jen to. Prostě jen potřebujeme zkušeného válečníka, který by nás naučil bojovat. Můžu vás naučit, jak se bránit. Vycvič rolníky z Ambín pro boj proti banditům. A jak to mám udělat? A jak to mám asi udělat? Vycvičit rolníky, vycvičíte. Budeme cvičit rolníky. Uvidíme, jak dlouho to bude trvat. Ale když vycvičím rolníky... Vyštípil si rolníků základy vojenské praxe, ty si a při poslušnosti. Domníváš se, že jeden z nich víc jich plně pochopil a je připraven si ho procvičit v praxi. Tak jo, jdem na něj. Já mu praxi rychle ukážu. To je praxe, hochu, končí. Ty je dobrý, dobrý rolník. Ty jsi dobrý, dotknul ses mě, kamaráde. Ty jsi, kámo, dobrý. Výtečně, vycvičíme další rolníky. Uvidíme, kolik rolníků budeme muset vycvičit, aby se bránili proti banditům. Zahájíme vojenské cvičení, oh shit, teď jdou na mě dva. Kolik jich jako na mě půjde? Oh shit, teda nic moc, ten před váma byl lepší. Budeme cvičit dál. Tak. Zahájit vojenské cvičení, já mám proti sobě jednoho. Tyž to schytal, hochu. Tě plesknu. A je po něm. Nebo aspoň teda leží na zemi. To je taky nic moc. Vycvičíme další rolníky. Oh, denárit by to bylo. A vojenské tažení, ojojojojoj. Štípl si rolníkům. Tak jo, ještě jedno cvičení. Já bych měl jít na vojenské tažení, ale vyřídím tady ty šupáky. Velmi rychle. Právě si chystáš pokračovat výcviku, když k tobě přiběhne hlídka z vesnice a křičí poplach. Na obzoru byly spatřit banité a rychle se blíží k obci jménem Ambín. Stařešina tě prosí, aby zorganizoval jednotku nově vycvičené domovnady a postavil se jim. Cože? No nádhera. Já jim ukážu banditům. Tu až jich jako docela dost. Chcíp mě, bandito!
Můj obouručák tě sejme! Ty vole, banditi mi dávají na prdel. Budu je muset zabít čípem. Cípni, bandito! Dořitě, dostávám na prdel! Cípni! A je po tobě! Nechte borču žít! Kde seš, ty hnusáku? Je po tobě? Není. Tak, teď jsem ho sundal z koně. Hele, bandita! Kde sundal jsem ho? On si tady na vozíku klidně kempí. Jen do nich! Je po tobě! A je to! Vítězství! Získal jsem 7 slávy. A vztah máme na 19! 11 dobrovolníků, tak to je vynikající! Můžeme odjet. A budeme pokračovat ve vojenském tažení. Tak se mi to líbí. Marnit. Marnine, co mi můžeš říct o svých dovednostech? Tak, ošetřování rán, první pomoc. A já teď nevím, do čeho to půjde. Já už si nepamatuju. Matilda. Matilda byla co? Chirurgie, jede Matildu. Matilda jede chirurgii. Lezalit jede ošetřování rán. Borča jede taky chirurgii, je taky divný, ne? Tak jo, Mardine, ty pojedeš první pomoc. A na první pomoc potřebuju asi inteligenci. Já budu mít první pomoc, to je úžasný, úplně na maximální úrovni. Brzy, tak. Vidíš, Mardine, jak to jde, když se chce, tak jedem. Tak, jedeme na vojenské tažení. I když moc silný nejsem, zkusíme se v Rebellietu trošku pozastaviti. Uvidíme, uvidíme. Už od nás prchají. Tamhle 80 na 14 a tady by z toho by možná byli nějaký zajaci. Jaký má? Nordských moc nemá, samý Kergiťák. Já se samozřejmě proti němu moc šancí nemám. S těma větešákama. Každopádně následujeme krále Ragnara. Není to samozřejmě Ragnar Lothbrok. Jo, z Vikingů, ale jedeme, jedeme. I když vlastně mohl by to být. Kdo ví? Třeba to je trošku inspirovaný, možná to souvisí trošku dohromady, nevím, nejsem si jistý. Pěšáky. A jedem na něj, on jede na mě. Glunmar. Zajímavá vesnička. Já myslím, že je chytnem. Ano, máme ho. Zaútočí na nepřítele. Jedeme, Lezalité, jedeme. Jeremiáš nás opustil, hajzl. Musíme si poradit bez něj. No to je nádhera, to bude také z kopce. Tady jsou šupáci. A je po tobě. Chcípni. Tebe jsem z koně nesundal. Kušníku. Ty darebáku. Nedožiješ se rána. Chcípni. Ty taky. Těsně vedle. Kůň. Je po tobě. Sundám tě z koně, kamaráde. Chcípni. Zásah na koni. A seš dole, ochu. Tak, teď si pro tebe jdu. Teď už nikam neutečeš. Posily.
Pojďte další! Tio! Jezdí tady po kopcích, není úplně ideální, zvlášť když tady na mě míří kušník. Který teď skoro umřel. No, budeme na ně muset střelecky, střelecky, střelecky. Ty kušníci už mi docela ubírají. Nepříjemné. Nepříjemné. Mám máši v hlavě. Těsně vedle. Tak, už jsem docela dostal do zimy, že? Chcípni. Takhle ze zadu. Štít, štít, štít. Už má málo života. Teď jsem ho říznul. Docela dost. Šípu jsem dostal. Nebo šipek. Tak, tebe jsem zabil pěkně v jízdě. Kde jste další? Teď ty! Další koňáci! Není vás nějak hodně? Těsně vedle. Vy mě máte asi rádi, co? Musíme utíct. Tak, teď jsem se zasek právě. Právě jsem se zasek. Jeď, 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 jeď. Ještě máme 9 šípů. Těsně vedle. No, vy mi chcete asi rozbít štít? Co ty šupáku? Jožiši, to tak tohle to nebylo hezký. To nebylo dobrý. Zautočí na nepřítele. Podívejte se, kolik mám života, hned potom se mě zabijou. Díky té první pomoci se vlastně hned v bitvě mám zase nějaký ty životy. Tudíž se dá velmi, velmi změnit průběh bitvy, díky tomuto. Samozřejmě to nefunguje do nekonečná. Ty chcípáku si kopím, moc do mě nepíchej. Je jich tady dost. Blbě se zabije všichni. Zasraný štít. Kdybych se tak do něj trefil, tak je sundám z koní. Stačí, když ho trefím do hlavy a teď se málem dostal. A máš jí v hlavě, kamaráde. Já vás těch koní sundám. Vy hoši, bez koní, jste úplně k ničemu. Oh shit! No úplně k ničemu nejste, když mi sejmete koně. Moc rychle mečuje. To ještě tady na nima prohraju. Oh shit! A už jsem zase dole. Ale můžu ovládat koně. Oh, s koněm se dá taky něco porazit. No. Tak tohle nebylo úplně ideální vítězství, jaký bych si představoval. Teď jsem dostal totálně přes tlamu. Ale máme nordského válečníka. Což je hned lepší. Něco si tady odsaď vemem. By se neřeklo. Protože jsme o pár mužů a jedeme na vojenské vnažení. Tady se bojuje, tady se bojuje, tady se bojuje. Tak se připojíme. Tak, sice bojovali beze mě, ale můžu si za to vzít nordského brance, lesního zbojníka, dobře, nordiáka a ještě jednoho nordiáka. A tady ty 4 si už brát nebudu. I když mohl bych kergitů pár vzít. Oni stejně brzo chcípnou. Ježiš, udělal jsem lovce, to jsem nechtěl. No. Budíš, budíš. Jsem docela... Jakože sam horší meč, vidíte, tak je černý, to byl asi už zrezlej. Nebo zrezlej by bylo trošku červenější, ale když už to železo je starý, obroušený, tak může vypadat trošku černě. Když to jsem možná řekl trošku hopadinu. Špinavě spíš, špinavě. A co tady budeme jako koumat? Jako budeme stát na místě a nic nedělat. To je nejlepší takový tažení jsem si vždycky přál. Vám, že vojenský tažení brzy skončí.
Jedem ne. Jaylenu. Zajedem na tržiště a něco prodám. Vlastně co něco, prodám všechno. Co s tím tady? Co za to? Luk. Lepší luk tady není. Nemá tady moc dobrý zbraně. A zbrojíř. Ty vole, delma za 27 tisíc. Já mám přesně tuhle tu za 12. No, ta helma je hezká, což o to. Ale my můžeme pokračovat s králem Ragnarem a pojedeme kam musíme. Není času na zbyt hrad Rybelet, už není v obležení, co? Jo, to je můj hrad Jarenji, už jsem si vzpomněl. No, cestou. Jste se mohli podívat do Jilbe. Vypadá to, že se vracíme zpátky. Úkoly. Podej hlášení jménem, no jasně. Takže hlášení mu podáváme. Zlepšili jsme vztahy. Budeme ho doprovázet, dokud on bude chtít. Doufám, že to brzy skončí, ale já si tu v Jailbe seberu nějaký bojovník. Ale počkat, je to vůbec naše? Není! Abych ho vypálil, no ale co teď? Teď musíme pokračovat. Tak Jailbagy. To budete stát u Jailbe? To snad ne. Jednoho dobrovolníka, děláš si srandu. Budeme si muset zlepšit hodně vztahy. Takže uděláme zde tábor. Nordský branec na pěšáka. Uděláme zde tábor a chvíli tu tady budeme muset počkat. Král Ragnar ti poslal zprávu, chci si s tebou promluvit o důležitém úkolu, který ti hodlá svěřit. Máš se k němu dostavit co nejrychleji. No už jsem u něj, ne? Co by jako po mně chceš? Potřebuji dobrovolníka, který by přeskoumal tuto oblast, nutně potřebuje, než budete moci pokračovat. Srulun, Suno a Erbel. Suno a Erbel. No jo, tak to je kousíček, jen si počkejte, hoši. Jenom mě tady honí takový týpek a ještě další, který nejsou zrovna příjemný, ale to nic nemění na tom, že si tady dojedeme do Ambínu a tam navrbujeme dalších asi třeba 14, 15, nevím, možná i víc. To se uvidí. Nic! Ty zmetku! Tak jedeme do Ruluns. Trošku se nám připozdívá, ale my to stihnem. Ruluns pozoruje tvoji družinu. Na obzoru vidíš Ruluns. Výborně. Nordský branec, uděláme z nich pešáky. Družina, morálka, vynikající. Zatím mě ty chanáti nějak nevadějí. Na obzoru vidím Suno. Ještě musím vidět na obzoru Erbel a můžeme se vrátit. Chudák Rybelet. Ten chudák bude vypalovaný do základů strašně dlouho. A co můj hrad Renji? Je v ohrožení? Není v ohrožení. Výborně, už se vracím. Výtečně, králi. Ale Olafe, tebe s tebou mluvit nechci. Byl to jednoduchý úkol. Tak, úkoly. Dobré, budeme doprovázet jeho šupáky. Je pomalej, myslím si, že ho chytnem. A budeme moc bojovat. Zase na to strašně těším, až dostanu zase přes hubu. Svadýští chcípáci.
zaútočí na nepřítele. Svary je teď dostává docela po hubě. To se mi samozřejmě hodí, když je budeme oslabovat, můj hrad jen tak nepadne. Pokud budeme mít samozřejmě další nepřátelé, bude to trošku problém. Ale to se uvidí v pozdější fázi hry. Vytáhnu meč, dám štít a sejmu prvního chcípáka. No tak to se mi nepovedlo, kůň zaútočil. Chcípni! A je po tobě, pojďte další! Ty samej kušník? Je tohle možný? Chtělo by to další mocný útok. Protože někdy mi přijde, já chci, aby ten můj meč byl schopný rozrazit i štít a zabít i nepřítele. Ale to bych potřeboval rychlejší rychlostní faktor. Tak teď jsem se vůbec netrefil, protože čím já jedu rychlejc, tím já jsem schopnější dát damage. A vidíte, přežil to. Tyhle ty kušníci nejsou vůbec špatný. Tak ty budeš. Mám ti dát do nohy. Tak ty budeš taky mě otravovat. Asi tě skolím z koně. Když jinak nedáš. A nebo takhle. Taky možnost. Do hlavy. Do hlavy. Vedle. Vedle. Cípni. A někdo mě otravuje. No jo, tak zase do hlavy. Támhle, panáček. To je těsně vedle nad hlavu. Do hlavy. Zabít. Dáš se do hlavy. To je nádhera, toto padá. Jako švestky ze stromu. Kde je další bojovník? Tady. Budeme muset bojovat v další části bitvy. Sejmeme mu koně. Když máme jenom 4 šípy. A je po tobě zásah do hlavy. Ale běhá tu ještě jeden. Támhle je. Jeden číp. Musím se hodně snažit. Ještě někde další. Ono jich je tady teda víc. S jedním šípem je opravdu všechny nesundám. Tak, to bylo pěkně nad. Už jsem viděl ten headshot, ale to bylo hodně nad. Tak aspoň jednoho jsem sejmul. Teď tamhle chytit ještě tamhle toho. Toho tvrdého kopiníka. No, ten se tady točí. Jak na kolo točí, tak pojď. A je po tobě, no, tak to bylo rychlý. A já jsem ho sundal a zvítězili jsme. Ještě 66 bojovníků. Jako nic. Zkušenosti se hodí, já potřebuji co nejrychleji nazbírat zkušenosti, abych dobil tento svět. Mám, že úspěšně dokončíme sérii, doufám v to. Už by to taky bylo na čase. Abych Mountain Blade dohrál do konce, to by byla nádhera. To si samozřejmě přeju. Do prdele! A je po tobě! Asi sejdu z koně. Když je pěkně tady řežu. A jak se rozmachuju obou ručákem, tak je to v pohodě. Ale mám takový pocit, že za chvíli spadnu z koně. Je tady pořádná vřava, ale dorazili noví nepřátelé. Támhle jsou. Jen pojďte, jen mi pojďte. Snaží se mě uřezat. Řezníci. Nejlepší by bylo, kdybych sestoupil z koně. Protože za chvíli můj kůň. Za chvíli můj kůň bude mít dost. Tak se sedem z koně. Jdem je rozříznout. Tak pojďte uši. A je po tobě. Další.
A další. Tak a je po něm. Cítím se líp, když bojuju s jenom souboručákem takhle. Dávám obří damage. Takže se to dá vyhrát. Budu se držet pořadí. Jsi teď mým zajacem, králi Harlausy dokonce. Ty mě budeš mít rád, hochu. Ten mě bude mít rád, dámy a pánové. Ten mě bude nenávidět. Aha, kolik máš nordů? Pár nordů tam bude. Jen, jo, výtečně, tomu musíme pomoct. 102 proti 78. Teď musíme zakročit, protože tohle to je nelehká bitva, která bez nás by dopadla špatně. Takže musíme bojovat. A kde jste, hoši? Nikoho nevidím. Támhle jsou. Má docela dost jízdy, to bude nepříjemný. Tady se sednout z koně nebudu moc, tady to je taková otevřená planina. Tak, měl jsem štít a stejně mě trefil. Jeden dole. Další dole. Ale rychlostní faktor zde bude hrát velkou roli. Pokud se teda nezastavím o koně. Ale do tamhle té vřavy bych mohl střílet. Au, to bolí. To bolí. Teče krev. Ty jsi uhnul, kamaráde. Ty je ten nějaký dobrý, ten umí uhejbat mým šípům. Tak střílej! Tak krá, já ho nemůžu trefit! To se mi dlouho nestalo, aby mě takový šupák dělal problém. Je, promiň. Budu muset sejmout z koně. Tohle sundám z koně. Tak jsem ani nemusel sundávat z koně. Posily! Nejradši bych vzal oboručáka zabil, já taky, že to udělám. Jdem do nich! Pak mi pojď! Cípni! To je, jak jsem se to rozmáhl. Pojď! Cípni! Pojď! A ty půjdeš dolů, výtečně! Sakra, ty kušníci zasraný, ty mě chtějí trefit. A je po tobě! Cípni! Podívejte se, jak padaj! Já jsem samozřejmě málem taky spadnul, tohle musím sejmout. Výborně, toho jsem rozkrojil, Vejpůl. Musím se dát pozor na ty koňáky. Tohle je bitva vyrovnaná, velmi vyrovnaná. Mám takový pocit, že máme málo prostoru a musíme se víc snažit. Další kušníci, musím se dát pozor. Tady tu vetež bych mohl rozřezat. Pokud tam mě nebudou točit koňáci, vyřídím to jak nic. Oh shit! Zemřu! Nebo nezemřu! Cípni! Ty vole, málem mě dostal. Třeba bych koně. Teď si musím zjistit, jsem na tom velmi bledě. Cípni! Tohle bude bitva. Stačí jedno říznutí. Jeden škrábanec.
Ale už mám oře. Tak pojď. Ty jsi to přežil. Je čas tě dodělat. Tak. Jedna střela do nohy, to jistí. Ty vole, tamhle je ozbrojenec. Kamaráde. Jedna střela do nohy, to jistí. Tak budeš se přestaneš se hýbat. To snad je možný, tebou prolítnul šíp. Toto ještě neumřel. Sakra, píchnul mě do koně naštěstí. Je po něm! Další! Musím ho sundat z toho koně. Proč jsem dostal tak pomalýho koně? Vezmeme si tady těžšího plnokrevníka mého, který na mě čeká. S tímhle koněm je dostihnu. Tak nasedej. Je čas zabít tohle kopyníka. S těžším plnokrevníkem to bude. Podívejte se, moje rychlost je daleko větší, než mají oni. Tudíž je můžu dostihnout, pokud se samozřejmě nezatočejí náhodou. Neudělal nějaký manévr a můj kůň se o ní zastavil, tohle to nemám rád. Šípy žádný. Kergický pouste. No a zase jsem se zastavil. To nic neznamená na tom, že ho vyřídím. Aspoň to koně, kdybych mu sundal. Teď budu muset vyřídit tady ty dva. Který teď našli novej, svůj novej cíl. Ježi, ještě že ten kuň. Tady mě stačí, kdyby mě trošku píchnul. Tak ho sundejte. Je dole. Ty ho málem mě zabil. Tak a je dole. Je to vítězství, sundal jsem poslední dva koňáky. Teda moc mužů v téhle bitvě. Mě jich tady nezbylo. Objevil se přesně včas, synchr. Nádhera. Tak jo, vezmeme si tady nějaké bojovníky. Lesní zbojník, proč ne? Nordy hned vemu. Kertský jezdec, ty vole, kertský kopiník. Ty jsou hodně na slušný úrovni, já si to vemu, dokud mám dobrou morálku. Pak je když tak nasekám, do hradu. Tak jo, lacnější Halbergero, no proč ne? Vemu tady tyhle ty věci. A já se s váma loučím a uvidíme se v příštím díle, kde jim dáme na prdel příště, určitě, musíme. Takže se mějte a uvidíme se v příštím díle.